Představte si, že tady v Česku je jedna obec a nějakých 800 kilometrů je další obec. A starosta té první obci řekne: Uh, tam v té obci je nějaký problém, takže já dám dotací, budget, v českých korunách řekneme nějakých, já nevím, 100 miliard korun, přeháním, jo, tak malá obec, co já vím, 20 milionů korun, aby jsme tady mohli tam do té obci poslat peníze, co já vím, na vozíky a palice a něco, aby tam vyřešili ten kravál. A občany té první obci, ten starosta, co daruje těch 20 milion nebo kolik korun, si škrávají hlavu, říkají, poslouchej ty vole, ale my tady máme naše problémy. Na co se staráš od té obci, co je 800 km daleko? OK, pochopili jste metafor, takže Biden dneska prohlásil, že bude žádat kongres a senát, nebo ty, co to mají svolit v Americe, 3 triliardy dolarů, znamená pro Ameriku, pro bezpečnost ohledně Ukrajiny. Samozřejmě většina těchto peněz nepůjde tam, ale ty peníze budou rozdělené mezi těma, co vyrábí zbraně, ty, co mají kontrakty v té válce a podle tohle představou, jo, tak vy, občani Ameriky, budete platit tyhle 3 triliardy dolarů z daních, jo, stáhneme jako kašleme na to, že se nám tady rozpadávají všechny silnice a máme vraždu každý 10 vteřin na podzemce v New Yorku a tole v hranicích Mexiko a Texas. Tam 2000 zladen se tam přivalují a potom jsou puštěné do zemi. To nás nezajímá. My dáme tyhle peníze, aby jsme tam mohli poslat další zbraně nebo a tady v Americe, aby jsme mohli vyrábět a taky my si zlepšit naši zbrojovou ochranu. <laughs> Vážený dámy a pánové, kdo to nepochopil, Biden je nejhorší prezident, co Amerika v životě měla. A já bych tady rád dal ústřihy, co on teďka promluvuje každých pět minut, když má nějakou konferenci. Já bych to neuměl překládat. Jako já mluvím 20 jazyků. A bylo by to složité pro mě, jo? Biden. Gonna do this, eh? Zkusím česky, jo? <tějí> budeme dělat tohle, budeme tát, no, potom musíme zavraždit Putina. Ne, ne. Jak bych to přeložil? A bacha, v Americe a i demokrati si začali škrávat hlavu a říkají, aah, možná jsme se spletli. Kamarádi, to si pište, že jste se spletli.